jižních Čechách proběhla generální zkouška státních maturit. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Blond dnes s Anetou Hejkalovou a Sabinou Šigutovou. Jsme tu, abychom vám přinesli zprávy, jak se studenti vypořádávají s novou zkouškou dospělosti. Dobré odpoledne. Pěkný den. Začátkem dubna 2004 schválila vláda nový model státních maturit, který předložil bývalý ministr školství Ondřej Liška. V létě 2007 odhlasovala poslanecká sněmovna novelu školského zákona, kterou odložila start nové maturitní zkoušky na letošní rok. Náš štáb vyrazil do Hluboké nad Vltavou a natočil tam pro vás horké novinky o státních maturitách. Posílám slovo kolegyním do školy, kde proběhla generálka státních maturit. Na současné maturanty vyšla nová podoba závěrečných zkoušek. Všichni studenti mají možnost výběru mezi matematikou a cizím jazykem, a to ve dvou stupních obtížnosti. Žáci neví, jak se na tuto inovátorskou koncepci připravit. Nacházíme se ve střední odborné škole elektrotechnické v Hluboké nad Vltavou a jdeme se zeptat pana ředitele inženýra Jana Staňka, jaký má názor na státní maturity. K tomu, co ty maturity stají, finanční náročnosti, a nedostatku prostředků ve školství, teď nemluvím o platech, ale o neinvestičních výdajích, to znamená učební pomůcky, další vzdělávání a tak dále, je věk nakládat na 100 milionů částky na maturity je podle mého názoru neefektivní vyložení peněz. Já bych nechal, aby doplnil maturity pan magistr Mrázek, zástupce pro teoretický vyučování, by ten jako školní maturitní komisář měl celé maturity na starosti. Já to řeknu takhle. Jakmile žáci zjistili, jaká je úroveň požadavků z matematiky, tak přestali chodit na jazyky. Někteří studenti se s námi podělili o své názory. No, docela dobrý. Tak státní by jsem chtěl z matiky a s češtiny by jsem nejradši chtěl tu stávající, jo. Na míchat to nejde. Hluboká nad Vltavou se s vámi loučí Marika Hornová a Andy Zelníčková. Přepojujeme vás do studia Blond. Děkujeme vám za reportáž a s vámi diváky se loučíme. Pěkný zbytek dne. Naschledanou. Chci říct v budově školy, počkej, nacházíme se v budově střední odborné školy elektrotechnického. Nacházíme se v budově střední odborné školy elektrotechnické a jdeme se zeptat pana ředitele. Hluboké nad Vltavou. Nacházíme se v budově elektrotechnické odborné školy. Ile to neřekneš nic. Začátkem dubna Začátkem dubna 2004 schválila vláda novou školní maturitu. Nový model státní maturity. Začátkem dubna 2004 schválila vláda nový model školní maturity. Loučíme se s váma, Magda, Andy, Blond Steve.